Ještě něco nosíte, nebo už můžeme začít? To nebyla upomínka. Jak si zvykujete? Vážení přátelé, tak vás tady vítáme. Jste moc hodní, že jste přišli, a já jenom na začátek bych řekl něco jako čtenář té knížky, i když čtenář zaujatý, protože vlastně oba autory znám osobně, i když jsem se vlastně na vydání té knížky nějak nepodílel, ale vlastně se Zdenou se známe už velmi dlouho, protože jsme, myslím, už je to skoro strašně dávno, ale 12 let, ještě více, jsme byli spolu ve výboru Českého literárního fondu a tam jsme se poznali a vlastně znám tedy její dílo básnické a potom i společné dílo prozaické Františka Hrdličky a Zdeny. A já vlastně to hlavní, co zde dnes uslyšíte, bude vlastně čtení především z této knížky, ne její představení. A mě spíš k tomu, co chci říct, vedla taková úvaha toho čtenáře. A já jsem vždycky, když mám něco říct, tak si vždycky snažím vlastně vyhmátnout to, co mě nejvíc zaujme na tom díle nebo na tom, co vlastně by bylo potřeba říct k tomu, co zde nebude přečteno. Jo? To znamená takový něco obecnějšího. A mě vlastně napadly na touhle knížkou takové dvě základní myšlenky, o které bych se s vámi chtěl podělit. To jedna je taková uvaha o paměti a o jejím uchovávání, protože tahle knížka je hodně právě, ona se jmenuje O kočkách a lidech, což pochopíte, když budete tu knížku číst, proč to tak je, tomu se dostanu v té druhé své myšlence, kterou chci říct, ale je to pro mě osobně je to knížka hlavně o paměti, o tom, co si zapamatováváme, co je dobré v paměti uchovat, nejen té osobní, nebo v té intimní, nebo úplně nejužší, třeba rodinné, ale co vlastně přetrvává v tom obecném společenství širším, kulturním, národním a podobně. A já jsem se tím teď hodně zabýval, protože mě Petr Placák požádal, abych napsal takovou úvahu o literatuře a paměti, která by vyšla z takové konference, která byla na jaře, kterou Petr organizoval, tak jsem si vlastně všímal, kolik lidí psalo nebo píše o historii nebo o nějakém obrazu dějin, o minulosti teď našeho století 20., které jsme prožili, ale i teď už vlastně 21. a uvědomil jsem si, že to, co tady vlastně v české literatuře po roce 89 vzniklo, že to je úplný oceán knih, nejen tedy beletrie, která se snaží nějakým způsobem tu minulost reflektovat, vypovídat o různých úsecích, ať už je to před válkou, ať už je to za války, celé to poválečné období složité, jo, že to jsou desítky beletristických děl, ale vedle toho ne stovky, ale bych řekl dokonce několik tisíc různých prací memoárových, které z nejrůznějších úhlů pohledu, z nejrůznějších historických jaksi zázemí těch jednotlivých autorů zachycují vlastně ty české nebo i šířej tedy evropské dějiny toho 20. století. A já si myslím, že vlastně tohle to asi tady ještě nikdo nespracoval nějak systematicky a myslím si, že jenom i materiálově to udělat by byla strašná práce vůbec podchytit bibliograficky, protože mnohé ty knížky vycházejí třeba vlastním nákladem, je mezi nimi třeba spousta knížek exulantů, kteří se vrátili z exilu, vypovídají o tom, co tam prožili za těch 40 let a podobně. Čili je to úplný oceán knih a s touhle tématikou. A jde o to vlastně uchování té paměti. A já si myslím, že tahle knížka patří k těm knížkám, které tu paměť uchovávají. Ale není to vlastně jen knížka memoárová. Proč, to řeknu v té druhé části. A současně to ale je knížka, která významně k tomu uchování té paměti přispívá. A teď jde o to, jak. Protože je to knížka tedy založená na zachycování faktů konkrétních lidí v konkrétních situacích,
a na setkávání s různými lidmi. Pro mě ta knížka byla velmi zajímavá tam, kde vlastně jsem třeba četl o lidech, který jsem sám taky znal, který vlastně se tady taky vlastně objevují, jako byla třeba Hana Bělohradská, jako byl Jaroslav Foglar, jako byl Jarmil Burghauser, hudební skladatel, který jsem dobře znal, a teď tady se zase vyskytuje nějaké jiné souvislosti. Takže tohle to pro mě bylo velmi zajímavé, ale to je jenom osobní. Ale to, co si myslím, že čím je ta knížka zajímavá v rámci toho moře, toho oceánu, toho zachycování té paměti, tak to je to, v čem jsou, myslím, jiní vlastně František Hrdlička a Zdena Betešovská, než třeba jiní autoři, kteří o tom píší. Teda o tom píší, o své paměti píší. A to je taková zvláštní detailnost. Tohle to je kniha skutečně založená na, bych řekl, ne desítkách, ale stovkách takových drobných plošek, detailů, tak skládající jakousi mozaiku paměti. To znamená, že když třeba bude někdo se chtít přečíst něco o Jaroslavu Foglarovi, tak si přečte třeba jeho životopisy. Myslím, že jsem se tím nedávno zabýval, tím Foglarem, že tady vyšlo asi 16 knih už o něm. Myslím, vůbec nejvíc o něm, o kom tady vyšlo za poslední 20 let, tak je Jaroslav Foglar. Myslím, že už to asi 16 životopisných knih. Zase třeba tady je nějaká drobná příhoda nebo drobná situace, která nikde jinde není. A tímhletím se to skládá do zajímavého celku. To se netýká zdaleka jenom Foglara, tam třeba i, protože jsme v knihovně Václava Havla, tak je tam samozřejmě i takový střípek zase do Havlova životopisu a podobně. Čili takovýchhle drobných postřehů je tam spousta. A já si myslím, že to je velmi cenné na té knize, protože já jsem se i trošku zabýval takovou typologií memoárů. Jo, to znamená ne deníků, které vznikají v danou chvíli, protože ty deníky jsou mnohdy velmi autentické v tom, že zachycují to, co se skutečně prožívá, když je to nějaká banalita každodenní. I když i ty deníky mají často velmi velkou míru stylizace a velkou míru výběru jednotlivých faktů. Jo. Ale tohle jsou memoáry, které vlastně zachycují tak detailně některé věci, což mnohdy memoáry vůbec nedělají. Ty memoáry, které známe, které jsou prostě slavné, já nevím, asi nejznámější třeba memoáry Václava Černého třeba, tak jo, oni staví nějakou stavbu, že? Takový vlastně ten autor, vlastně ten život svůj a tu zkušenost životu interpretuje do nějakého celku, který je vlastně jakoby zobecnitelný nebo obecný, ale třeba v pamětech Václava Černého se vůbec nedočtete o jeho manželce a o jeho dceři. Jo? A o tom, jak prostě, a to myslím, že jsou dost podstatné věci. A protože jsem dobře jeho dceru znal a léta jsem se s ní stýkal, tak vím, kolik vlastně třeba věcí, které on prožíval a ta rodina Černých prožívala, on tam vůbec nezachytil, protože stavěl nějakou stavbu těch memoárů, které měly vyličit jako národní osud třeba. Jo? Zatímco František Hrdlička a Zdena Bartošovská nejsou kritik Václav Černý, ale jsou spisovatelé, beletristé, a tudíž je pro ně důležitý to, co skutečně žili, s kým se setkali v nějaké detailní konkrétní situaci. Čili v této střípku, do této mozaiky té paměti je tam spousta. A to si myslím, že z mýho hlediska, když to můžu porovnat s jinýma knížkama, vzpomínkovýma memoárama, je jiné a je cenné. A odlišuje to vzpomínajícího beletristu od vzpomínajícího třeba filozofa nebo kritika nebo politika, řekněme. A co je na té knížce, to je ta druhá myšlenka, a to je vlastně to, že v té knížce, ta knížka je zajímavá taky svým žánrem, nebo podobou toho žánru, protože to prostě není, to nejsou čisté memoáry, ale současně to není taky jenom beletrie, jo? Není to jenom proza. Ona je to knížka, která vlastně to beletristické, prozaické spojuje s tím vzpomínáním, s těmi memoáry, do takového zvláštního amalgámu, který je právě velmi zajímavý, protože vlastně konfrontuje dva různé světy. A to je ten svět lidí a toho setkávání s nimi. Mnohdy lidí velmi významných, mnohdy lidí v kultuře činných, a kteří dávno přesáhli i svým významem hranice České republiky. A vedle toho je tam vlastně líčen, bezprostřední život na vesnici, na venkovské chalupě, život s kočkama. Což je pro mě taky velmi cenné, protože sám mám 4 kočky doma. Jo. A můžu říct, že to je právě pozorovat ty kočky a žít s nima a vést s nima ten dialog je velmi, velmi cenné. Protože, jak jsem se dočetl u Alberta Schweitzera, jo, tak ten vlastně říkal, že
že kočka je ten jediný tvor nebo jediný způsob, jak se smířit s nepřijatelným světem, a že Pán Bůh dal člověku kočku proto, aby ho s tím světem smířila. To jsem teda našel u Alberta Schweitzera, hrozně se mi ta myšlenka líbila. A já vždycky, když vidím, když se něco děje, nějaký strašný věc, a když vidím, že jsem úplně uhořněný, vyřízený, a když vidím, jak ta kočka prostě leží na zádech, jo, jako vyvaluje si to bříško a ještě se jako, takhle jako líže tu pacičku, a jako tak si vidím, že jako některé věci zase nejsou tak horký, jak by se zdálo. Jo? A prostě ty kočky mají jiný rytmus života, jiný stupně spokojenosti než lidi. A o to si myslím, že tam taky trošku jde, jo? Že vlastně ten svět toho setkávání a těch různých drobných svědectví o mnoha setkání s různými lidmi, taky mimo jiné pro ty, kteří se zabývají dílem Františkovým a Zdeněným, tak vlastně ty tam najdou vlastně spoustu zajímavých věcí k tomu, ke genezi jednotlivých knih, jejich druhému životu, jejich teda, jak těch teda básnických sbírech, tak těch pros nebo her a působení pedagogickému, to všechno tam najdou, ale tenhle ten svět, řekněme, lidí a kultury a setkávání je tam vlastně neustále konfrontován s světem té přírody, té vesnice, těch koček, a to si myslím, že je vlastně v tom se projevují jako beletristé a ne jako vzpomínající memoaristé, kteří chtějí říct něco zásadního o české kultuře. Ono se to tam prostě nějakým způsobem krásně doplňuje a vytváří to ten celek. Tolik tedy asi k tomu, co jsem chtěl říct já, a teď už bych předal slovo jim a knize, které si nyní můžete poslechnout, ukázky. Tak já něco povím, si se chrapavě, ale snad mě budete rozumět. My tady máme vyprávět hlavně o Václavu Havlovi a o Bílém divadle. K tomu musím předeslat něco, vrátit se do 60. let, kterým se říká Zlatá 60. Myslím, že právem, protože v té době byla kultura skutečně na vzestupu. Vy starší to víte, pro ty mladší to jenom připomenu. Literárky, co se týče časopisů, nová filmová vlna, co se týče režisérů filmových, Jakubisko, Chytilová, Němec a tak dále. A taky hodně zajímavých inscenací na divadle. K tomu bych se chtěl věnovat. V té době začínal činoherní klub Semafor a taky divadlo na Zábradlí, se kterým jsem měl těsnější styk. Divadlo na Zábradlí se soustředilo na absurdní dramatiku, na Jarryho, Becketa, Dürrenmatta a tak. Byly tam, proslavily se inscenace Jana Grossmana, který například dělal právě toho krále Ubu od Jarryho. A začínal tam taky jako kulisák Václav Havel. Já jsem už měl možnost v roce 1963 se chodit dívat na zkoušky na Zahradní slavnost, což byla prvá hra Havlova, která tam byla uvedená. Tu režíroval Krejča. Potom dál na divadle na Zábradlí režírovali Václav Budeček, Jan Grossman a tak dále. Já jsem v letech 63 až 68 studoval na DAMU a už před koncem toho studia jsem měl možnost v divadle na Zábradlí pracovat hlavně jako asistent režie. Ještě bych k tomu chtěl říct, že v té době jsem se taky seznámil s okolností s Ivanem Mirousem, Ivanem Martinem Mirousem. Tenkrát ještě jsem mu neříkal Magor, to je až od roku 70 nebo 71. My jsme totiž v letech 64 a 65 prováděli spolu na Hradě Kost. A to ještě, jak si Jerous nebyl žádný rebel, naopak psal velmi, velmi dlouhé milostné dopisy tehdejší své partnerce Věře Jerousové.
No a jinak jsme ještě po okolí trošku krdli brambory a tak dále. To, by, to všechno se dočtete v té knize o kočkách a lidech, o které se velmi hezky zmiňoval Jan Šulc. Tam mě upoutalo jen do taky, jak se citoval toho Alberta Schweitzera, to jsme vůbec neznali, ten citát o kočkách, ale potvrzuje to všechno, ty naše zkušenosti. Já se vrátím k tomu Divadlu na Zábradlí. Kromě jiných inscenací v té době už odcházel Jan Grossman a nastupoval tam Jaroslav Kilar, tak v roce 1968 se tam uváděla Havlova hra Stížená možnost soustředění, kde jsem spolupracoval, a potom v roce 1969 Ptákovina od Milana Kundery. Obě velmi zajímavé inscenace se zajímavými herci, i když ten soubor byl trochu nevyrovnaný, Vodičko vyšlo hlavně o tu dramatiku a o tu lojalitu, že jo, celého toho souboru. Kromě toho tam byl Fialka, který vyrážel do toho světa ještě častěji. V té době jsem ještě spolupracoval taky s jinými divadly, například s divadlem E. Buriana, kde jsme uváděli s Brindou Ženský sněm Klicperův, potom Městský divadle pražský, kde jsem viděl režijní postupy Alfreda Radoka, které mě velmi tedy oslovili. A nakonec jsme se rozhodli s 13 herci ve směs tehdy z divadla S.K. Neumanna, nynějšího divadla pod Pavlovkou, jeho členka je tady, Marcela Nohinková, že zkusíme takovou trošku nekonvenční práci s novými autory a s novými postupy. A Karel Brinda, můj spolužák z AMU, tam nastudoval jako první inscenaci takový lirický debut Kristýny Vlachové, kterou možná teď znáte jako dokumentaristku televizní. Ano. A ta hra se jmenovala Aby se dušičky nepořezaly. Vystupovali tam například Daniela Kolářová, tehdy členka divadla S.K. Neumanna, Láďa Mrkvička, Mirek Nohýnek, manžel Marcelin, Hanka Davidová a Zdenka Hadrbolcová, se kterou jsem ještě taky v té době spolupracoval ve Viole. Jsme tam uvedli několik pořadů. Měl jsem také možnost se zúčastnit natáčení jednoho filmu s Gilarem v Košicích, Posledná věc, slovenský film podle slovenského literáta Leopolda Laholy. A teď, abych se vrátil zase k té hře Kristýny Vlachové, tehdejší ředitel Jan Strejček, k tomu se to moc nezdálo, obával se, že herce by taková vedlejší práce, kromě té hlavní, té repertoárové, že by je příliš rozptýlila, a tak prostě tohleto Studio 13, tak jsme to nazvali, rozpustil. Myslím, že získal jsem divadelní zkušenosti a rodila se ve mně taková představa trošku jiného autentického divadla, kde by herci nepodléhali jenom té běžné rutině a objevovali něco skrytého v sobě, o což se snažil třeba z režisérů Alfred Radok. Nesmím zapomenout, že samozřejmě kromě Radouka ještě tady byl významný režisér Tamar Kryča, například inscenace Romeo a Julie, že jo, nebo Koleso a sokusu od Josepa Topola, tady máme zase příbuznost s Jáchymem Topolem. Tak to by bylo zatím tahle ta část, já potom přejdu k Bílému divadlu. Teď vám Marcela přečte o našem setkání s Václavem Havlem,
které ale se uskutečnily až později, až v letech 74-75, takže už jsme mohli Havlovi o těch zkušenostech z Bílého divadla něco poreferovat. Na Hrádečany, kde Olga a Václav Havlovi pobývali během normalizačních let, jsme zavítali dvakrát. Poprvé v prosinci 1975 jsme tam zastihli Zdenka Urbánka s jeho novou partnerkou Tamarou. Opravovali na dvorku Sněhuláka a nezdálo se, že by se s námi chtěli vybavovat. Uvítala nás Olga. Vašek je ve vaně, bude tam určitě nejmín hodinu. Vyvenčili jsme tedy mezi tím Havlovu knírečku a jdu. Poté nás přijme Václav v župan. Posaďte se a povězte, odkud jdete, jak dlouho a odkud pěšky. Ví už, že jsme přijeli stopem. Nestavěli vás policajti? Ne, zavtipkujeme. Chybí nám na bálu SPZ. Chceme Havla seznámit s projektem Bílého divadla. Vezeme mu část písemných podkladů, aby si mohl udělat obrázek, ale brzy pochopíme, že bychom si s ním tentokrát moc nepopovídali. Chystají se zaječí hody. Přišli lesáci a dorazí několik hostů. V chalupě bude rušno. Při druhé návštěvě v lednu 76 stačíme probrat vše, co nás zajímá. Strávíme u Havlů 3 dny a přespíme dvakrát v prostorné Václavově pracovně, z níž se dá vidět přímo do zahrady s jabloněmi. Zelenkavý koberec, po němž se procházíme bosy, je měkký jako mech a závěsy jsou ve stejném olivovém odstínu. Přilehlá stodola je v rekonstrukci a bude napříště sloužit jako azyl pro hosty. Budou tam mimo jiné koncertovat plastici. Je asi zbytečné, abychom stavení podrobně popisovali, protože se po roce 90 objevilo v několika televizních dokumentech. Olga pečuje o to, aby bylo všude čisto. Ve Václavově knihovně objevujeme řadu zajímavých knih, například Pascala, Eliota a anglické svazky o absurdním divadle. Do Prahy si půjčujeme Eastlakeův román Hájili jsme hrad. Havel ho považuje za nejlepší román o válce. Odpadkový koš je nadět roztrhanými koncepty. Havel pracuje často až do ranních hodin. Havlův sarkastický humor se odráží ve výstřižcích, které visí vedle knihovny. Jeden z nich oznamuje. Na těle mrtvého, v němž občané poznali Václava H., nebyly nalezeny stopy násilí. Rybstol před pracovnou svědčí o tom, že Václav nezanedbává ani své svalstvo, jako by se připravoval na pobyty ve vězení, kterého skutečně neminul. Přijíždíme právě v době, kdy komunisté rozdmíchávají kampaň proti dopisu Gustávu Husákovi, v němž Havel popsal neutěšený stav společnosti a vybídl prezidenta k nápravě. Členové stranických výborů promptně vyzývají dělníky a úředníky, aby s textem vyslovili svůj nesouhlas, aniž je s ním seznám. Referujeme Havlovi, jak se k tomu stavějí naši známí, a posloucháme s ním hlas Ameriky. Není zastrašen, spíš naopak. Označuje Husáka za žlčovitého notára. I ke mně se donesla klikatými cestami zpráva, která mě potěšila, dodává. Jistá skupina vlasatců si údajně kdesi na samotě pročítala s velkým zájmem můj dopis. Ačkoliv by člověk čekal, že ti umouněný vlasatci tam budou spíš souložit a použit marihu. Formuluje své věty, jako by je diktoval, a prokládá je své ráznými výrazy, chce-li lidi charakterizovat. Někteří, zejména komunističtí předáci, jsou kašpaři, jiní pižduchové a hlubňalové. Podstatu Bílého divadla pochopí beze zbytku. Zavře se ve své pracovně, prostuduje naše materiály a už za hodinu vše shrne Olze. Dokáže náš projekt přesně vřadit do společenských souvislostí. Neshodneme se snad se však s ním na tom, jak by měli lidé současnému režimu odporovat. Rozhodně nepodnikejte nic cestou násilného zmáhání, poradil mladým slévačům, kteří ho navštíví. Stačí, když se každý z vás bude chovat slušně.
O své názory se podělí i s námi, zatímco drtí v čaji celaskon proti nachlazení. Nevěří, že revoluce může přinést nápravu. Je přesvědčen, že každému je vrozen smysl pro mravnost. Člověk si může uchovat vnitřní svobodu i v sibirském vyhnanství. Na lidi působí jen osobní příklad, nelze je vychovávat. Současná politická situace není tak zlá, jak se jeví. Vládnoucí klika si netroufne nikoho sankcionovat. Jak se brzy ukáže, v tom ji odhadl špatně. Probíráme i další oponenty režimu, jimž se bude říkat disidenti. V kronice, do níž se rovněž zapíšeme, nacházíme záznamy nejčastějších návštěvníků. Ivana Klímy, Alexandra Klimenta, Pavla Kohouta, Pavla Landovského, Marty Kubišové a tak dále. Jan Tříska a Karla Chadimová oslavili na Hrádečku svatbu. Já tady udělám malinkou vsuvku. My jsme Marcelu přizvali do tohoto pořadu také proto, že i ona byla v letech asi o dva roky dříve spolu s Václavem Marešem na Hrádečku za Václavem Havlem. Václav Mareš v divadle Na zámradlí hrál ve všech Havlových hrách a Havel mu byl, pokud se nepletu, na svatbě za svědka. Takže Marcela proto se s gustem ujala této retrospektivy přetlumočit naši reportáž z Hrádečku. To je pro gust. Listujeme v textech Věry Linhartové a Jindřicha Chalupeckého připravených k rozmnožení a vysuzujeme, že Ludvík Vaculík, zakladatel petice, edice Petlice, pardon, k stálým hostům nepatří. Není to zřejmě prostředí, které by mu konvenovalo. Za to se tu občas zastaví automechanik a lesník ze sousedství, jejichž služby Havel potřebuje. Je příznačné, že jsou pro výdělek ochotně riskovat i kontakt s třídním nepřítelem. Pobyt využijeme dosyta, včetně skvělé večeře, kterou Havel obřadně připraví. Ptáme se, proč má bychtek tak ostrou příchuť, nejsme na to zvyklí. Vařím to hodinu, návštěvník to sní za minutu, tak ten časový rozdíl musí nějak kompenzovat, poznamená. Je to ostatně kvalitní koření, máme všechny zásoby z Tuzexu. Poznáváme blíž i Olgu Havlovou. Václav si ji vyhlédl v divadle Na zábradlí, kde pracovala jako uvaděčka a pohoršil tím svou matku, pokládala takový sňatek za mezalianci. Olžinu povahu nicméně nezměnila. Ráda si pospí a do společných debat vnese občas jaterný postřeh o lidech, které zná. Když přijde řeč například na Josefa Topola a na jeho vynucený kamenický úvazek, zeptáme se, jak to Topol snáší. Neudolá ho to, nepodlehne depresím? Kde pak, vyvrátí to Olga, má tuhej houževnatej kořínek. František si vzpomene, jak Topola navštívil v Poříči nad Sázavou. Topolovi příbuzní skutečně nepůsobili křehkým dojmem. Spíš byli zvědaví, zda si Josef nepozval do svého rodiště nového milence. Má-li Olga odlišný názor, rozhodně se s ním netají. Cítíme, že souhlasí s naší myšlenkou, že by se i mezi mladými lidmi našli odvážlivci, kteří by vzdorovali režimu, jen kdyby věděli, kam svou odvahu napřít. S jistou rozmrzelostí sleduje Václavovi poznámky o ženách v minisukních, které se mu líbí. Za to jí natchne nečekaná návštěva Bohdana Holomíčka, který nás všechny začne hned fotit. Jeho živelnost je nakažlivá. Je to náš dvorní fotograf, poznamená pak Olga, a je moc fajn. Ve volném čase pečuje o mrzáčky v Jánských lázních. Olga to jistě nemá s Václavem lehké. Možná, že v ní občas probouzí mateřské pudy, anebo o ní víc vypovídají milostné scény v Havlově pokoušení. To bychom si asi domýšleli příliš. Havel je ostatně tvrdý oříšek i pro státní bezpečnost. S podouchlým úsměvem nám mimo jiné vylíčí, jak se ho snažili doběhnout vyšetřovatele. Je zbytečné, abyste zapíral, pane Havle. Víme, že se při každé lži začervenáte. Zná i své slabiny.
Svědky jeho zdvořilého a diplomatického chování se staneme i při odjezdu. Když nás veze na Trutnovskou výpadovku, dostane jeho Mercedes na zledovatělé silnici smyk a zaboří se předkem do škarpy. Policajti se objeví zápětí a nechají ho dýchnout do balonku. Kdo je váš zaměstnavatel? Zeptají se nad jeho občankou. Nemám, přizná se Havel. Jsem ve svobodném povolání, spisovatel. Vy jste ten Havel. Ano, prosím. A kdo jsou ti dva? To jsou náhodní stopaři. Tak už radši jeďte. Ale sám se z toho příkopu nedostane. Zkoušíme zatlačit, ale policisté nám naznačí, abychom se klidili. Co si s ním mají počít? Vydáváme se na další stop a sledujeme se zpovzdálí, jak se muži zákona opatrně rozhlížejí a jak Havlovi pomáhají vytáhnout auto na laně. Tak pokud si přečtete v naší knižce tohle vyprávění, tak následuje naše setkání s kouzelníkem, kterého jsme přespali. Je to tak, jo? Ano, pan Kellner. Ano, s panem Kellnerem. Takže to byla bohatá cesta. Já se teď vrátím k tomu vyprávění o tom hledání nových divadelních prostředků. V té době vznikalo několik takových experimentálních scén v Grotowski v Polsku a Peter Brook v Anglii, potom v Paříži založil takové experimentální studio. To všechno mě inspirovalo a kromě toho mě zaujala myšlenka Karla Gustava Junga, badatele nebo psychiatra, jak to nazveme, nebo psychologa, který přišel s teorií kolektivního nevědomí. Podle této teorie všichni v sobě nosíme jakési praobrazy, archetypy původních lidských situací nebo i postav, nebo jevů, které ale už jsou hluboko ponořeny v našem nitru, ale my se jimi stále řídíme, stále se opakují, pronikají do literatury, do mýtů, do snů a tak dále. Uvažoval jsem o tom, zda tahle myšlenka, vyřčená čistě teoreticky, zda by se nedala vyzkoušet i prakticky, to jest, zda by ve skupině jakýchsi nadšenců se nám nepodařilo tuhletu matrici těch základních lidských situací objevit. Začali jsme s tím v takzvaném jenom už studiu při divadle Jiřího Volkera s Františkem Derflerem, tehdejším členem toho divadla. Účastnili se toho většinou herci z toho divadla, ale byla tam také jedna stripterka, jedna tanečnice, spolupracovala s námi režijně taky Jana Poslušná, jeden Řek, a tak jsme trošku improvizovaně zkoušeli různé etýdy. Ale nedospěli jsme ani k žádné metodice, ani k žádnému projevu, který by byl natolik výrazný a průkazný, aby se dal nějak zaznamenat nebo předat. To bylo v roce 69 a v květnu 69 vyvrcholily trošku naše spory s Frantou Derplerem. On tíhnul spíš k tomu, abychom se řídili nějakým fixním textem, tedy dramatickým textem, a ten co nejdřív dozkoušeli tak, aby se dal někde provozovat. To ale bylo v rozporu s tou představou toho alternativního nebo experimentálního postupu. Takže jsem během toho léta 69
hledal nějakého dalšího režiséra, se kterým by se dalo spolupracovat. Některé situace byly docela komické. Mluvil jsem s Káčerem, s Vymětalem a s řadou režisérů. A nakonec se mi podařilo proto získat Miloše Horanského, který dokonce se pro tu celou myšlenku jaksi nadchl a potom nadále s námi spolupracoval. Co jsem chtěl ještě říct, takhle, při tom objíždění republiky jsem hledal samozřejmě taky nějaké nové členy a bylo jasné, že to spíš ti profesionální herci nebudou. Do toho nového uskupení, které se potom začalo nazývat Bílé divadlo, přešel z toho předchozího, z té první fáze, přešel jenom Vašek Martinec a jinak už tam potom byli sami amatéři. Tyhle ty zkušenosti, jak z té první fáze, potom z té druhé fáze Bílého divadla, jsme zpracovali potom v knize Zpráva o Bílém divadle, která už mohla vyjít až po roce 90. Já se teď vrátím k takovému šťastnému zátahu, který se udál v létě 69 v Častolovicích, kde jsem narazil na skupinu mladých lidí, mezi nimi byla Zdena Bradeželská a tři Slováci, a ty jsem pozval na konkurs na Zavadělku pražskou, pak jsme ještě působili v Radimově, v Břevnově, ale i v Chebu a jinde mimo Prahu a za Prahou. A ti se zúčastnili celotýdenního konkurzu a přestože ten konkurs, jak se brzy dozvíte ze vzpomínek Zdeny Bratrašovské, tak všichni tím konkurzem prošli, byli přijati a vytvořili jádro toho budoucího souboru. Pak jsme ještě přijeli několik lidí, někteří odpadli, mezi těmi zájemci byl například taky Jarda Hudka nebo Zdena Lorencová, možná, že tam jména znáte, Hudku asi znáte, že jo, jako zpěváka. Pracovali jsme velmi intenzivně, všechno samozřejmě zadarmo, a to i pro spolupracovníky, měli jsme psychologi, kteří s námi spolupracovali, lékaře, choreografy Karla Bednáře, psychologa Karla Balcara, tanečníky. Prosím? Prosím, to? Pak vyjmenuje. Pak vyjmenuje Zdena. A byla to velmi, velmi intenzivní práce. Po dvou letech ale už nás zmáhla dost únava a především ta, uvažte, že to byl rok 71 a to už se ten šrouk totality jak se utahoval. Bylo to vidět i na tom, když jsme chtěli získat nějaké nové členy, tak už se ptali, a pod jakou hlavičkou jste, to předtím neexistovalo, předtím prostě s nadšením do toho vstupovali. Kromě toho ta úroveň se zvyšovala, a takže i ty konkurzy byly čím dál náročnější, a tak jsme se dohodli v roce 72, že tu práci přerušíme. V okamžiku, kdy už jsme uvažovali o dalších spolupracovnicích, fotografovi, kameramanovi, někomu, kdo by psal deník, měl Tomsa, nás měl učit kaskadérství a tak dál. Doufali jsme, že se jak se vzkřísíme, ale už se to nepodařilo. Zeno, řekl jsem všechno, hlavně. Já se teda musím vrátit zpátky k momentu, kdy v létě František říkal, že potkal nějakou čtveřici lidí v Častolovicích, mezi nimi jsem byla i já, a byli tam i moji slovenští kamarádi, dvě sestry Daučíkovy,
a náš společný známý Jáno Sedal, za kterým jsme tedy dojeli do Bratislavy, abychom mu o té věci poreferovali. My jsme samozřejmě v té době, protože nám bylo 18, 19, některým 20, měli úplně jiný zájmy a chodili jsme hlavně hospody, že jo, mužský zajímali ženský a naopak a prostě teď tam trhnul nějaký hrdlička, který suverénně začal vyprávět o nějakých hlubinách, to se mezi mladýma vlastně vůbec nehodilo, jo, všichni jsme si leco smysleli, ale nebyli jsme ochotní mezi sebou o těchto věcech hlubších mluvit. Takže pro mě to byl naprostý vpád do mýho života, tam jsem se začala psát docela podrobný deník, tak já vám jenom tak pro zajímavost z toho deníku tý 19-letý něco malinko z toho přečtu. Pokud si dobře pamatuju svůj první dojem z Častolovic, ta hrdlička mi tam imponoval především jako svérázný typ. Zpočátku jsem se obdivovala jeho zvláštní drzé suverenitě, s jakou navazuje kontakty s úplně cizími lidmi. Ta drzost mi byla sympatická a ten suverénní postoj mě popouzel. Zřejmě jsem si uvědomovala, že právě výraznost a průbojnost jsou vlastnosti, které mi nejvíc scházejí a má-li člověk něco prosadit, že jsou tyto zbraně jedny z nejúčinnějších. Nerozuměla jsem příliš tomu, co Franta nazýval realizací, uměleckými prostředky, ani podmínkám řehole a výcviku, bez nichž se takový druh práce, jak dodával, neobejde. Ale pouhé pomyšlení, že existuje parta mladých lidí, odvážných, zapálených pro pokusnictví, kteří nazdař Bůh cestují, jsou nezávislí na rodinách, na penězích, zaměstnání, jsou svobodní a které navíc spojují jakési niterné úsilí poznat, k čemu jsou, co umějí, zač stojí, to mi v uších znělo jako cosi takřka andělského a nedosažitelného. Takže ještě kousíček dál vyskočím. Zápis konkurzu. To už jsme se dostavili do Prahy po těch pár měsících. Konkurs se odehrál na Zavadilce, ještě jsme nebyli na Kajetánce v Radimově a ten zápis zní 6 dnů vysilující dřiny. Psychická i fyzická zátěž. Zkouška trvá 8 až 10 hodin. Jedna pauza 10-minutová, polední půlhodinová. Z 6 nováčků 2 dobrovolně odpadají. Dívka zvaná David píše již druhý den omluvný dopis. Příliš ji to vyčerpává. Očekávala něco jiného. Čtvrtý den to vzdává Hanka Rafelová, absolventka sociologie. Kamarádská. Odrazuje ji tvrdé zacházení. Nesnesla pocit trapnosti. 3 lidi znám. Anču, Katu, Jána. Ostatních 6 se učím poznávat. Ještě nevím, zda umím důvěřovat. Zápolím se studem. Druh práce mě strhuje, náročnost vyčerpává. Všechno je nové, skutečnost proměnlivější. Invence vysychá, mám strach, že neobstojím. Panuje věcnost. Přátelství je krutoněžné. Cítím, že jsme blíženci. Kurz končí, poslední den. Etída nazvaná Smečka. První nahota. Jako divák přítomen Josef Topol, od poloviny též doktorka Hermochová. Odchází znechucena. Obyčejná sexparty, uzavírá zasvěceným komentářem ve dveřích. Specialistka na různé druhy lidských společenství, často v Americe. Mnoho odborných statí. Týžden v parku. Jsme roztroušeni po lavičkách nebo v trávě. Miloš shrnuje a uzavírá výsledky týdenní práce. Všichni jsme napjati a v nejistém očekávání. Kdo obstál? Nakonec se ukáže, že všichni. A teď už jenom drobnost. Ještě nejdelší část, to studio,
mělo takovou dvouletou etapu, kdy jsme byli v Břevnově, v Radimově ulici. Tady je paní Iva Glosová-Jurkovičová, tehdejší ředitelka toho domova dětí, který se pak přejmenoval na Dům pionýrů. A vlastně nám s náma sympatizovala a přikrývala ten soubor. My jsme tam vystupovali vlastně oficiálně, jsme byli chvíli modelářské krouže, tam fotografické, a když tam přišla nějaká kontrola, tak jsme museli oknem vyskákat do zahrady, aby tam opravdu našli nějaký modeláře mladý nebo tak. Jo. Tak občas nás někde před tím, kde jsme zkoušeli u jauristů a na Zavadilce, taky vyhazovali, protože jsme byli velmi hluční. My jsme měli ty kamarády, třeba Cejloňan nám dovezl nějaký bubínky, že jo, bubnovali jsme prostě málo od rána do večera. Takže jsme asi nebyli všemi vítaní. Tak jednu chvíli pobýváme v Chebu. Oblíbila si nás paní Amanová. Sehnala nám brigádu v divadelní kostymérně. Měli jsme udělat základní inventarizaci, ale moc jsme se neosvědčili. Většinu času jsme strávili převleky a klaunskými výstupy. Tolik buřinek, jezdeckých holínek, masopustních masek, fraků a uniforem. Takže nás po dvou dnech museli vyhodit. V místním spustlém kostele objevujeme varhany, spuchřelé schodiště a holubí sněm nám nevadí. Pak následuje jedna celonoční zkouška a ve tři ráno vyrážíme do ulic každý v tom, co považuje za nejobludnější. Franta ze sebe udělal malomocného žebráka, Radka 14-letou štětku, měl trčíky na tvářích, nafukovací balonky v ruce, Miloš si vzal trumpetu, to byl náš režisér, a nahé tělo ležérně zakryl černým županem se stříbrnými hvězdami. Pak jsme tam měli další brigádu a při té jsme byli úspěšnější. Děláme na stavbě děvečky pro všechno. Vyvážíme v kolečku baltu i do poschodí. Nejvíc síly má Michal. To byl takový satyr, Michal Stupka se jmenoval, a skutečně ďábelské vzezření. Takový ty ruskožidovský oči. No. Betonujeme podlahy, nahříváme ter, zažijeme nehezký požár s úrazem. Některým zedníkům se líbí, když si při práci zpíváme. Jiným jsme podezřeli. Neutekli jsme z věznice. Mistr byl naštěstí sympaťák. Nebo uměl počítat. Věděl, že v nás má levné pracovní síly. Tak a ještě zapomněl jsem napsat. Bydlíme na statku Háje v obrovské haluzně. Včera nás přišel navštívit správce statku a donesl nám dvě židle. Prý, abychom měli trochu pohodlí. Jednu jsme zavěsili na hák na stropě, druhou na stěnu místo obrazu. Chvíli zíral a pak se zeptal. Takhle se vám na nich bude sedět líp. Tak jenom taková malá vzpomínka z denních záznamů 19-leté bratrševské. A Zdeno, já ještě doplním jenom asi dvě věci. Zapomněl jsem říct, že nám dodávali náměty na ty etídy různí autoři, především Alexander Kliment a Karol Sidon pro nás napsal výborný scénář, který jsme rozeskoušeli, ale pak do toho přišlo to přerušení. Předváděčky, které jsme ke konci té práce dělali, tak těch se zúčastnil například Jan Císař nebo Petr Eben a ti o nich vypovídají taky v té naší zprávě o Bílém divadle. To je vše. A Jan Císař byl tehdy děkanem, dám mu jen tak pro zajímavost, a vlastně měl takový nápad udělat z nás nultý ročník herectví, ale nepovedlo se to. Nicméně v té době, jak František naznačil,
s náma spolupracovala řada zajímavých i významných lidí a některé profesorky, které to už měly nakloněné, například na dálku paní profesorka Hořejší, Rotová, nás učili hlasovku, zpěv. Vlastně my jsme se snažili o to, abychom, když jsme ti neprofesionálové, získali profesionální výbavu a proto jsme si využívali jsme služeb a nadšení těchto lidí, kteří zase vítali to přátelské soužití, do kterého mohli spolu s námi vstupovat. Tenkrát prostě ta doba tomu opravdu přála. Nedovedu si představit, že v dnešní svobodě, když teda převládá vláda peněz a tak dále, že by něco takového do té míry bylo možné. Protože jen si představte, my jsme samozřejmě nebyli zaměstnaní, to znamená, nám hrozilo příživnictví, když nás bez razítka v občance legitimovali, neměli jsme často kde spát, řešilo se to velmi improvizovaně, přes známých, odkud nás zase chvíli vyhodili, byli jsme nevyspalí, bylo to náročné a to všechno vlastně se podepsalo na tom, že teda po těch dvou letech jsme se dohodli, že tu práci přerušíme. Nicméně my s Františkem jsme stále doufali, že tedy ten projekt vzkřísíme, že najdeme nový lidi a ti starší se k tomu znovu přidají, že prostě nějaká ta nová síla to opět nastartuje. Hledali jsme je intenzivně po celé republice 2 roky, to jsme objeli další spousty lidí, o čemž vypovídá jeden náš dobrý známý a taky potom chartista, který podepsal tedy chartu, Jiří Boreš. Má o tom takový podrobný příspěvek tady v té knižce. Je tam pro zajímavost. A ještě bych měla říct, z těch lidí, kteří o tom divadle věděli, k ním patří například Ester Krumbachová, já jsem je brala takovou kratičkou ukázku z té knížky, o které mluvil Honza Schulz, a sice o Ester Krumbachové. Asi nemusím vysvětlovat, filmařka, že výtvarnice a tak dále. Do společenského života koček jsme mohli v té době nahlédnout v pankrátském bytě Ester Krumbachové. Paní Krumbachová se dozvěděla od Ivana Vyskočila o našem bílém divadle a přestože několikrát slíbila, že nám napeče horu koblih a že se na nás přijde podívat, nikdy na zkoušku nedorazila. Za to nabídla Zdeně přivýdělek. O víkendu za 400 měla ohlídat přibližně 10 koček. Byli to náhodní nalezenci, jichž se Krumbachová průběžně ujímala a tak se společným pobytem vyrovnávali různě. Některé kočky byly plaché a vylekané, jiné se jakž tak snášely a kocouři na sebe většinou nevražili. Nedali se ani pořádně spočítat, protože zalézali pod nábytek nebo se s vřískotem proháněli mezi políčkami. Na to vždy doplatilo několik cenných hrnečků či sošek, na nichž si paní Ester zakládala. K Zdeniným povinnostem patřila samozřejmě i údržba kočičích záchodků rozmístěných po celém bytě. Aby kočky nevypadly z přilehlé verandy, zajistila paní Ester zábradlí pletivem a popínavou květenou. Zabránila tím zároveň zvědavcům, aby ji a jejího partnera okukovali při nahém slunění. Vůči Zdeně se snažila být velkorysá. Klidně si sem přiveďte své divadelní přátelé, ohlásila před odjezdem. Navařila jsem velký hrnec čočkový polívky a v lednici máte uzený žebra. Bude to stačit? Kočkám nakrájejte syrový masíčko a hlavně dohlídněte, aby se napapala jezinka. Která to je? Ta černá s bříškem, už je na spadnutí. Ona bude rodit. Vylekala se zde na snadné teď o víkendu, kde se ženu doktora. Krumbachová ji setřela pohledem. Miláčku, kočky mají přírodu v maličku. Pozvala Zdenu i do filmového klubu v paláci Adria, kde ji obřadně představila známým režisérům. Bylo zřejmé, že Ester Krumbachová je lvicí salónu.
ale nebylo jisté, zda nechce mladou Zdenu předhodit přítomným Vlčáku. Kvůli podobným obavám odmítla Zdena i pozvání na houseboat, zakotvený na Slapech, který si paní Ester právě pořídila a na kterém pořádala párty pro vybrané hosty. Možná, že Zdena, jak si to dnes uvědomujeme, prohloupila. Zřekla se tím pravděpodobně užitečných kontaktů. Nevyslyšela ani výzvu, aby během svého dohledu nad kočkami napsala povídku, kterou pak paní Ester přečte hostům. Tak, takhle jsme... Můžu tady přerušit? Ano, určitě. Já jsem to neměl v plánu, ale já jsem byl tímhletím hlídáním koček paní Krumbachový pověřený taky. Taky. A skutečně to je fakt, že jsem měl kamarádku, která, jejíž maminka se kamarádila s paní Krumbachovou, ona nutně potřebovala. Bylo to v roce 88. A nutně potřebovala taky ten týden, ale ona hlavně potřebovala, aby těm kočkám někdo dělal společnost, jo, protože oni, když jsou potom týden sami doma, tak tam byla spousta jídla, tam měli připraveného a všechno, ale šlo hlavně o to, aby nebyli frustrovaní z toho, že jsou tam sami, jak já jsem tam musel 3 hodiny vždycky minimálně bejt a takže to skutečně... Já celý den i spát, takže mám, já jsem tam byl skutečně jenom teda ty 3 hodiny. Ale jako, taky jsem si to zažil, tuhleto. Týden to bylo, týden. Tak zajímavý, jsme se nedomluvili. Dobře. Tak, teď bych měla říct vlastně, proč představujeme 3 knížky. Tady o kočkách a lidech, to mapuje vlastně naši cestu k umění, k divadlu, naše cesty zahraniční a jiný a naše setkání s některými zajímavými lidmi, ale i se zvířaty a přírodou. O Bílém divadle, zpráva o Bílém divadle, to už je víceméně jasné z těch ukázek, které jsme přečetli a co řekl o tom František. A teď bych ráda přeskočila k 3. knížce, která je tam vzadu, už ji nemám, Sebranci se jmenuje, a to je vlastně naše první, já chymím, může ukázat, takhle vypadá, tamhle na stolku je, když tak k dispozici, nechte si. Vy jste mi dala to. Já jsem vám ji dala, no, jo, určitě, já jsem jenom myslela, že bych ji ukázala, to si víte, jo, pořádku. Já ji takhle pošlu, no. Jo. Ty knihy potom budou chmání, jo, ke konci všechny. Takže, 3. knížka, kterou zde chceme představit, úzce souvisí s Bílým divadlem. Proto jsme se pro její prezentaci rozhodli. A sice ta vznikla vlastně nedopatření. My jsme s Františkem nikdy neplánovali, že budeme něco psát. My jsme chtěli, žili jsme pořád Bílým divadlem a neustále jsme to chtěli někde zveřejnit, o tom napsat, vypovědět. Nešlo to, přituhovalo politicky. A tak jsme začali sbírat fámy, které kolem toho Bílého divadla kolovaly. Byly neuvěřitelné, musím říct. Často nám byly samozřejmě k smíchu, protože považte jsme taky v očích někoho byli vlastně pokusní králíci CIA, ti nás platili a dělali na nás ty pokusy, co všechno člověk vydrží. My jsme totiž pracovali s mezníma situacema a občas někteří náhodní diváci skutečně žasli, jak se můžeme tak vlastně trápit, ničit, mučit. Za to nebereme žádný peníze, žádný efekt to nepřináší, takže to vzbuzovalo rozmanité divácké reakce. Další fáma byla samozřejmě, že jsme sex party, to už nakousla doktorka Hermochová. Pak taky byly něco jako underground, ještě tenkrát se tomu tak neříkalo, ale rozdíly byly v tom, že my jsme měli vlastně pracovní plán a snažili jsme se najít nějaké ty archetypy a věci jak v podkoří našich bytostí.
takže jsme usilovně pracovali a byli jsme jako trošku blízko tomu Jerzy Grotowskému, který vlastně bral herce jako druh oběti a zároveň dar ostatním. Oni pracovali velmi usilovně, fyzicky, psychofyzicky. To skutečně byla nahuštěná atmosféra, když jsme do té Wroclawy přijeli. Byly to nádherné představení, viděli jsme tam Udatného prince a potom Apokalypsu. No, takže vrátím se k tomu. My jsme vycházeli z těch fám, které o našem divadle kolovaly, byly značně rozmanité a začali jsme si je vlastně psát a vzniklo takové různočtení jednoho a téhož fenoménu, fenoménu jinakosti, nebo alternativy, různě by se to dalo říct. A nám se podařilo vlastně bezděčně tak kubisticky nahlídnout tento fenomén z různých stran. A jsou to samé výpovědi, samé monology. Každý o tom říká něco jiného. Vypovídají o tom účastníci toho uskupení a lidi, kteří o ně zavadili a tak dále. A my jsme s Františkem prostě tohle v podstatě napsali, vlastně to dneska neumíme ani pořádně dešifrovat, netrvalo to ani rok v takové horečce, my jsme furt jenom prostě na sebe házeli nějaký papíry a to se vlastně ta kniha se napsala sama, to byl výrok. A vůbec jsme si nemysleli, že je to nějaký román. Až když jsme to dali někomu přečíst, tak vlastně oni nám to reflektovali, jakože jsme napsali cosi, nějaký literární dílo. Tak jsme to ještě malinko stylisticky teda přejeli, protože František předtím měl literární zkušenost, napsal nějakou novelu, kterou konzultoval taky s Edvardem Valentou. A já jsem předtím měla nějaký na gymnáziu a tak takový básnický pokusy. A v tom jsme trošku pokračovali, ale opravdu jsme nechtěli být literáti povoláním. Tak kniha se narodila, Sebranci, a nám se vlastně poštěstilo to vsadit do takového bezčasí. O těch Sebrancích vlastně vypovídají teda ti přímí účastníci, vypovídají lidi, kteří je sledují, protože je to skupina, kterou sledují vlastně policajti, ale vypovídá o tom i někdo jako průvodce na hradě, že to vypadá, že to byl, já nevím, ještě když se tady mlátili Slavníkovci s Vršovcema nebo tak nějak, jo. Takže opravdu je to takový složitě uchopitelný útvar a chce to čtenářskou trpělivost, protože ta knížka vás zpočátku vlastně nepouští. Vy si ji sami musíte skládat. Nedává tam žádný vodítko, není tam žádný žádné šidítko, kterým byste se dozvěděli, co si máte myslet. Tak. A z téhle knihy my jsme se rozhodli, že vám přečteme pár ukázek. A musím jenom říct, že mihnou se tam jména jako Odolén, což byl nějaký psycholog, a my jsme si tam vymysleli Gabonín, což byla taková záchytná stanice, kam shromažďovali z celé republiky nekalé židly. A tak zase v jakýmkoliv čase. To je vždycky, že jo, nějaký ty převýchovní ústavy. A tento psycholog s partou určitých lidí zdrhnou a potulujou se po celé republice a vlastně s tím divadlem nemají vůbec nic společného, ta kniha je tím jenom nadechnutá. Oni jsou spíš anarchisti. Chtějí žít svobodně po svým navzdory všemu. Takže v tom je to jiný, ano, není to tedy, nejsou to bílodivadelníci, ti přímí účastníci. Tak já bych se pustila, jestli dovolíte, do několika ukázek. My máme nejdřív mladou holčičku, která k ním přišla asi jako 15 letá, pak trošku dospěla, teď o tom vypovídá.
Madla Rambousková. Nad Ledažínským kostelem se trhají mraky, brzo vykoukne sluníčko a máme tu vlastně krásný okolí. Ten můj mrňousek Štěpánek si to může užít do světa, aspoň si od něj odpočinu. Tu máš kýblíček a dokud se nezačne svrákat, ať tě tu nevidím. Někdy ho nevidím od rána do večera, můžu lenošit a vzpomínat na strž. Skoro nikdo neví, že jsem patřila k sebrancům. Něco možná tušila máma. Párkrát jsem je k nám přivedla, ale odvázat jsem se mohla až na strži. Když jsem za nima přišla, tak jsem byla ještě poblázněna. Hledala jsem věčnou a opravdovou lásku, protože o nich se říkalo, že hledají něco podobného, totiž každý o nich říkal něco jiného. Někdo, že se chtějí zbavit světské lži a špíny, jako třeba věřící, a někdo, že se mrouskají od rána do večera, protože nemají nic jiného na práci. Já jsem si samozřejmě vybrala to první, protože mi tenkrát bylo 15. Musím říct, že to žádní kurevníci a zdrhlíci nebyli, aspoň ke mně takový nebyli. Lukáš mi dokonce nosil ke slavníku větvičky a kamínky, aby se mi jako u nich líbilo a říkal mi, Madlenko Rambousku, nemáš chuť na housku a jiný říkánky. Ani Tomík na mě nebyl přísnej, když ostatní pérovali jako drezer v cirkuse a když jsem si pak mezi nima zvykla, a spávala jsem taky nahatá, tak jsem se někdy probudila a na prsou a na klíně jsem měla polní klítí. Celá jsem voněla. Pak jsem přišla na chuť i těm jejich hrám. Moc fajnový přitom nebyli, ale bylo v tom takový zvláštní dráždivý napětí. Bylo to lepší než drogy a Mariánka, dokonce to bylo lepší než líbání. Oni se tam vůbec nelíbali. Jenom třeba leželi těsně vedle sebe, jako by se zadřejvali na dešti i na sluníčku. To bylo taky moc fajn. Vždycky jsem si vlezla někam do prostředka, nejradši vedle Lukáše, a někdy jsem mu špikla do ucha, Lukášku, já mám hroznou chuť na housku. A on se usmál a řekl, tak si ji nech zajít, Madlenko. A já jsem div nepředla blahem. Taky bylo fajn, že mě do ničeho nenutili. Když jsem jim chtěla třeba pomoct s obědem nebo s praním, tak prostě řekli, tady jsou brambory a tady kudla, nebo tamhle je potok a na kameni je mejdlo. Bylo to sice dost předpotopní, ale mě to tenkrát nevadilo. Dneska už bych to nedělala. Ten můj mrňousek přijde někdy zaprasený a zasmraděný, jako kdyby se celý den válel na hnojišti. Nejspíš se tam taky válí. Naštěstí mu to myslí normálně. To se o sebrancích říct nedalo. Ne, že by byli zblblí nebo zkažení, spíš byli bezradní a nedospělí. I ta jejich legrace byla spíš taková smutná legrace. A vlastně jsem ráda, že jsem od nich odešla. Nic z toho nekoukalo. Znáte ještě z Lukáše. Pořád chtěl vědět, jaký to má všechno smysl, jaký má smysl. To, co právě dělá a co dělají lidi kolem něj, co je to život a láska a kam se šine celá tahle skurvená společnost. A v jednom kuse o tom debatovali s brejlatým Martinem, tak ten mi moc sympatický nebyl. Myslel si, že jsem stejná jako ostatní holky, co s nima pekli. Vůbec si nevšimli, že jsem mladší a křehčí. Že chci taky žít normálně a že si nechci před matkou pořád něco vymýšlet. Ty ostatní holky se prostě na všecko vyflákly, ty to měly snadný. Naštěstí jsem včas potkala na plovárně číšníka Štěpána. Ne, že by se mi nějak zvlášť líbila, ale láska není jenom o porozumění nebo poznávání, jak to říkal Martin. Je to prostě taky život od rána do večera, život jako řemen. Já to neumím dobře vysvětlit, ale mně prostě ten jejich život nestačil. Cítila jsem, že mi něco uniká. Nemůžete být pořád jenom obložený kytkama. Tak to byla Marcela Rambousková. Ne, Marcela. Madla. Ano. Teď mám Peroutku v náhončí.
Peroutka je ten hlavní náčelník, který plní vše. Není to lehký povolání, Zbyňku. Každý se od nás odtahuje, jako by jsme byli prašiví. Já vím dobře, že to není jenom ze strachu, aby jsme ho při něčem nenachytali. Málo kdo má čistý svědomí, ale že je v tom taky odpor. Takovej divnej, utajenej, houževnatej, podlízavej odpor. A přitom neděláme nic jiného, než že lidi ochraňujeme. Však se toho taky, jak se patří, dovolávají. Každou chvíli nás kritizujou. Když nemůžou veřejně, tak aspoň mezi sebou. Prej se vyžíváme v domovních prohlídkách. Prej vozíme lidi za město, kdy v lese stlučeme a ujedeme. Jedna paní povídala, znáš to. Nemyslí si, Zbyňku, že nevím, jak jsme pomlouvaní. I od těch slušnějších. Na schůzích, na silnicích, po hospodách. Kde jste byli, když začala ta rvačka? Proč se vyhejbáte po straně uličkám? Proč nenapaříte pokutu taky slepičkovi? Kdo mi bude platit alimenty? A tak dál. Co pak můžeme být všude? Co pak můžeme o všem vědět? Je nás málo, v tom je to. V některých státech mají na každého občana jednoho policajta. Tak by to mělo být. Tak ještě dolej, když jinak nedáš. Vem si třeba tu potulnou partu. Dlouho jsme nevěděli, že je to jeden a stejný spolek, protože se dost rychle přesunovali z místa na místo a protože se jejich složení pořád měnilo. Taky jsme si mysleli, když mám být upřímný, že je to přestane bavit. Občas to taky vypadalo, že se už rozpadli. Píš, nějaký fotr, který uteče od rodiny, nebo nějaký fluktuant, prostě jednotlivec. To je dost častý případ. Ale organizovaný ulejváctví a podvracení, to bylo i na nás trochu moc. Nejhorší na tom je, že je lidi krejou. Bůh ví proč. Nejenom, že mají skoro v každé vesnici nějakého přechovávače, u kterého se můžou kdykoliv skrejt, ale dokonce někteří z našich lidí je informujou, kde a kdy na ně máme poliče. Víš, jak jsme pohořeli, když jsme udělali ten zátah? O, už nebudu, musím do služby, to víš. Ale teď to všechno vezme obrat k lepšímu, Zbyňku. Nech si to všechno pro sebe. Je to zatím přísně tajný, ale jako starýmu kamošovi ti snad můžu věřit. Teď už se jim brzo dostaneme na kobylku. Na kobylku, flákačům, rozvracečům. Dost dlouho nám pili krev a špinili reputaci. Peroutka, náš starý, na ně vymyslel past. Teď už to půjde jako na drátku. Tak, teď jsme ještě vybrali betu trošku delší. Nevíme, jestli jsme tam chtěli zařadit i něco, jak trpěly rodiny těch jednotlivců taky, že? Některé matky jsou vzdělané, některé jsou méně, některé to berou emotivně, některé to všechno spletou. Tak jednu takovou maminku jsme vybrali, jmenuje se to Luciana Matka. Milá Lucko, neboj se, nic tě nebudu vyčítat, víš přece, že ti nikdy nic nevyčítám. Ani tenkrát, když jsi mi ze vzteku rozbila tu vázu po mamince Lišperou, ani tenkrát jsem ti nic nevyčítala. A přitom bych ti mohla vyčítat, uznej, že bych na to měla plné právo, Lucko. Nemyslím tu vázu, to už je za námi, ale ten tvůj odchod, ten tvůj náhlý a nepochopitelný odchod z míst, která ti přece byla tak drahá. Je tu přece tvůj kanárek, babynka. A tvůj pejsek Šmudla. Myslíš, že se ji po tobě nestýská, Lucko? My se s tím nakonec smíříme. My to nakonec chápeme, myslím. Já a tatínek, když... Tatínek asi těžko, ale napadlo tě někdy, jak se s tím smíří ty němé tváře. Tatínek ti nic neřekne. Znáš tatínka, ten se jen tiše trápí.
Kdyby mi neřekl, že dostal další infarkt, tak bych to ani nevěděl. Víš, jak je tatínek tichý a skromný, ale neměla by ses taky někdy zamyslet nad tím, proč dostal ten infarkt, Lucko? Myslíš, že ho dostal jenom náhodou? Já si nestěžuju. Já už ten svůj život nějak dožiju, asi už tady taky dlouho nepobudu, není divu. Ale tatínka bys měla šetřit. Víš, co ti tenkrát přivezl ze Strakonic? Krásný a vysoký fes ti přivezl. To si byla ještě malá, asi si to už možná nepamatuješ. A myslíš, že to bylo pro tatínka snadné? Ani cizincům se nikdy nepodaří sehnat fes, natož tak krásný fes. A tatínek na to nakupování pod rukou není, ale přesto ti chtěl udělat radost. A víš proč, Lucko? Protože tě měl vždycky rád. Ani nevíš, jak tě měl rád. Sama jsem se divila, jak tě má rád. To bych byla do něho nikdy neřekla, jenomže on to neumí dávat najevo. Ale ona existuje taky jiná láska. Tichá a nenápadná. A je škoda, že ji nevidíš. Aby tě to jednou nemrzelo, Lucko. A aby pak už nebylo pozdě, protože my tu věčně nebudeme, Lucko. Na každého jednou přijde poslední hodinka a při dnešním schonu a při dnešních starostech se to může stát každý den, každou hodinku, když ne mě, tak tatínkovi určitě už nejsme žádní mladíci a tatínek je mimo to po infarktu. Nechtěla jsem ti o tom psát, aby ti nepřidělala starosti a taky to tak neber. Jistě máš dost vlastních starostí, když jsi zvolila takový nejistý způsob života, i když. Nevím, proč jsi to zvolila. Nezlob se, že jsem upřímná, Lucko, ale mohla bys říct, že ti u nás něco scházelo? Bránili jsme ti v něčem. Víš, co dělají jiné matky, Lucko? Otvírají svým dcerám dopisy, prohlížejí jim prádlo, míjí je v rozkroku. Dělala jsem snad něco takového, Lucko, co živa jsem něco takového nedělala. Leda párkrát předtím, než jí bylo 17, to ještě chápeš, to ti jistě nemusím vysvětlovat. Až budeš mít sama dceru, tak to pochopíš. To je takový přirozený mateřský strach, aby dcera neudělala něco neuváženého, něco, na co by doplácela celý život. Zkrátka, chtěla jsem ti napsat, abys byl. Nemyslím ve fyzickém slova smyslu, tu se vždycky oblíkala teple, až moc teple. Bez šály si neudělala ani ránu. Doufám, že na to nezapomínáš ani teď, Lucko. I kdyby ti tam říkali, že si cimprlých, nic na to nedej a vem si šálu. Jestli už máš tu hnědou otrhanou, kup si novou, třeba nějakou šedou, šedá ti sluší a není na ní tolik vidět špína. Kdybys neměla peníze, tak napiš. My ti klidně peníze pošle. Jestli chceš, já pro ně tatínkovi neřeknu, že chceš peníze, aby se nerozčilil. To víš, ten už se teď moc rozčilovat nemůže. Ale musíš nám napsat, kde vlastně jsi, aby se ty peníze neztratily. Nebo aby ti je ti grázlové, co s nimi žiješ, neukradli. To by byla škoda, to víš. Tatínek už toho teď moc neviděl a ten jenom čeká na další infarkt a já se mu nedivím. Se mnou to taky není válné, do ničeho teď nemám chuť, ani to vaření už mě nebaví, nejhorší, ovšem je ta nejistota. Nevíme, kde jsi, co děláš, proč jsi odešla. Kdybys nám aspoň byla řekla, maminko, tatínku, chci jít do světa na zkušenou. Tatínek říkal, že se to tak dřív dělalo, vždyť my bychom to byli pochopili. Mohli jsme si to všecko v klidu probrat po večeři. Řekla bys nám, s kým se tam budeš stýkat a čím se tam budeš živit a rozešli bychom se s otevřeným hledím, pokud bychom se vůbec rozešli a ne takhle potajmu. Myslíš, že je to pěkné rozcházet se takhle potajmu, Lucko? Co máme takhle říkat Hamáčkovou a Pelíškovou? Když se nás pokaždé ptají, a kde pak je Lucinka? A proč pak už nechodí Lucinka s pejskem na procházku? A nemá Lucinka vážnou známost? To víš, že už zavětřili a to ani nemluvím o stričkovi Drahomírovi, víš, jak je to doleza. Víš, co to dá práce pořád ho odbývat, ještě si bude myslet, že ti někde dělají potrat. To ti nevadí? To znamená, že to hned řeknete tičce Jarmile a ta si to tak
taky nenechá pro sebe, ale já si nestěžuju, Lucko. Já ještě nejsem tak stará, abych pro tebe neměla pochopení. Ber to jen jako takovou radu. Takovou dobře míněnou radu, jakou ti může dát jen maminka. Protože tě těžko bude mít někdo rád tak jako maminka. Nikdo ti nebude rozumět tak jako tvá maminka. Ty jsi byla vždycky trochu naivní, Lucko, neber to ve zlém, to je docela hezké, když je dívka naivní, ale něco jiného je, když je naivní mezi svými a když je naivní mezi cizími. Možná, že to jsou hodní hoši, myslím ti hoši, s kterými se stýkáš, ale i hodní hoši bývají různé spády. Ani o tom nevědí. Najednou do nich něco vjede, zvlášť když jsou bez dozoru. A taková naivní dívka na to doplatí. Já ti nechci do ničeho mluvit, Lucko, ale měla bys myslet taky na budoucnost. Nechceš přece zůstat bezdětná, Lucko, nebo s dítětem, ale bez muže. Víš, co to znamená zůstat sama a víš, co to znamená mít dítě. Milované dítě a najednou o něm nevědět. Snad bys nemusela být tak krutá, to si snad nezaslouží, Lucko, aspoň tatínek ne. Víš přece, jak ti tenkrát koupil ten fes, ale to jsem ti, myslím, už psala. To je z toho rozechvění. Nesmíš se divit, kdybys na tomhle dopise našla stopy sas. Vrať se kdykoliv. Na nic se tě nebudeme ptát. Rádi si poslechneme, s kým ses tam stýkala. Tomu se nesmíš divit. Rodiče chtějí znát přátelé svých dětí. Radši je sem hned neboť. Museli bychom nejdřív zjistit, kdy budou pryč Hamáčkovi z pravidla, odjíždějí v sobotu ráno na chatu, ale někdy taky ne, zkrátka, radši přijeď sama. Dveře máš kdykoliv otevřené. Nic ti nebudeme vyčítat. Bude to, jako by se nic nepřihodilo, jako by nás vůbec nic nemrzelo. Neboj se, Lucko, já umím zatnout zuby a tatínek taky, když zrovna není rozčilený. Líbá tě tvá matka. Tak, ještě přišku jednoho účastníka. My jsme ho nazvali Bělozvěst, jako Honka. Tady je zmínka o tom Kabonínu, což je ten předvýchovní ústav. Tady mě máte. Ke všemu se přiznávám. Všechno, co spáchali oni, jsem spáchal taky. Někdy i víc než oni. Jednou jsem podpálil stodolu. Jen tak, schválně. Odolen mi to rozmlouval. A přesto jsem to spáchal. Zasloužím si tvrdý trest. Jak to, kdo jsem? Přece Mirek, Mirek Lohoňka, z té nebezpečné bandy, co utekla z Kabonína. Ale nemyslete si, že budu někoho jmenovat. Sice jsem se od nich trhnul, ale zrádce se ze mě neuděláte. Nedostanete ze mě ani slovo. A nikdy byste mě mučili. Že nebudete, vaše škoda. Jak to, co vám chci říct, to vám nestačí, k čemu jsem se už přiznal? Že jsem s nima žil, utíkal, kradl, lhal, podváděl, ponoukal. Celý měsíc. Znám všechny jejich plány. Odolen se mnou všechno konzultoval. Tolik jsem mu věřil. Nikdo jiný za to nestál. Nikdo z nich neměl tu jiskru, tu vyvolenost, co Odolen. Kdybych byl tenkrát věděl, že to všecko Odolen nakonec promarní, zahodí, zatímco mohl rozdmychat požár v lidských srdcích, kdybych to byl tenkrát věděl, myslíte si, že bych ho následoval? Proč bych se měl uklidňovat? Já jsem úplně klidný. Myslíte, že Jitka nebo Lukáš tušili, koho vlastně následují? Mysleli si, že je to normální psycholog. A přitom je to mystik, pánové. Stačí, aby pokynul a moře se vylije z břehu.
Stačí, aby promluvil a v lidských duších se rozhostí věčný mír nebo je zachvátí běs. Chápete, pánové, jaká byla jeho vůle, taková by byla lidská duše. I vaše. Myslíte, že se nepotácíte mezi dobrem a zlem? To jste se, pánové, nenadáli, co? Neměl jsem jinou cti žádost, než mu sloužit a klestit mu cestu. Jenže on tím pohrdl. Mluvil sice o věcech, na něž se lidi zpravidla chytnou, ale mluvil o nich tak, jako by se chtěl s námi o nich poradit. To je chyba. Lidem to nejdřív polichotí, ale nakonec se to obrátí proti tomu, kdo je chtěl osvítit. Místo toho, aby jim vykreslil něco nedostižného, nebo aby před nimi vztyčil desku s desaterem, místo toho začal hovořit o svobodě, jako by to byl prostor, který je přístupný každému, jako by to nebyla odměna nebo předurčení. Tvrdil, že předchozí pokusy, náboženské i politické, ztroskotaly proto, že jejich účastníci byli nedůslední, nepřipravení. Což ale lidé mohou žít bez vůdce, který soudí jejich činy a snímá z nich břímě odpovědnosti. Střídavě jsem měl na něho dopal, střídavě jsem měl z něho strach. V duchu jsem zapřisáhl odolena, aby mluvil radši o utrpení, o nemocech, o hnilobě, aby o to víc vynikla vize nějakého dalekého zbratření. Jenže on přiznával, že žádnou vizi nemá. On dokonce předpokládal, že existuje nějaký pozemský způsob, jak udělat lidi šťastné. Štěstí se musí dávkovat, oddalovat, pánové. Štěstí spočívá v kontrastu mezi každodenní mizérií a příslibem, že nás čeká blahobyt a blaženost. Doufal jsem, že jsou to jen začátečnické chyby, že odolen sám netuší, k čemu je povolán. Taková příležitost v záruku zmarněná. Zklamali mě. Díval jsem se do oblak, oni k zemi. A tak jsem tady. Překvapuje mě, že vás to nevzrušuje. To si vážně neuvědomujete, co všechno z toho může vzejít? Nové hnutí, nové učení. Myslíte si, že zůstanou pořád sami? Taková věc se šíří, i když je jejich vůdce nevyzrálý. Když jsem od nich odcházel, tak už se k ním přidala další holka. Jsem na všechno připraven. Na bytí, na život o chlebě a vodě. A jestli mě nezavřete, budu hledat dál jiného odolena. Cože? Zpátky do Kabulína? Mezi všechny ty kriply a kriminálníky? Nevadí. Já svůj kříž unesu. Já se svému poslání nespronevěřím. Ještě o mě uslyšíte, pánové. Tak a skoro poslední ukázka bude Lucie, již psala ta matka. A jednou, až se dostanu ten noční záchvat a až se z něj začnu probírat, mohlo by to být příští středu, to bude úplněk. Prodloužím si ho až do rána. Už jsem to dvakrát udělala, vlastně nevím proč, trochu jsem si to chtěla zkusit a trochu jsem si v tomhle věděla. Nebo ho vůbec celý zahraju od začátku do konce jako smrťakov, aby mě nechali díl spát, vždycky to tak dělají. A hned, jak ráno odejdou, tak se běhnu na silnici. Vezmu si sebou jen monténě, průsta a medvídka Vojtíška a pojedu stopem někam na východ, jako když jsem za nima utíkala poprvé z domova. Třeba mi ta cesta něco řekne, něco útěšného, ale vracet bych se neměla. A nejdyl druhý nebo třetí den bych to měla udělat. Kdybych to odsouvala, tak bych ztratila odvahu, jako už tolikrát předtím. Někde u Oravské přehrady nebo pod nějakým hradem nebo v Nízkých Tatrách, v těch místech, co nám ten vyjevenej klučina pomohl roztančit lufťáka, bude se mi stýchat po všem, co jsem s nima prožila. Překonám to, protože
protože jsem se rozhodla pro Řeholi a Řehole pro mě znamená taky vymazání vzpomínek. Prostě nekoukat na to, kdo sedí v kabině a o čem spolu právě mluvíme a jaký ke mně jsou. Jenom počkat, až budeme nad nějakým srázem nebo na nějakým vysokým mostě a najednou mu strhnout volant. Vší silou, kterou ve mně v posledních měsících vyrubali Tomáš a Martin a Lukáš a všichni ostatní, silou, o který jsem do té doby nevěděla a ze který jsem měla trochu strach, když jsem ji objevila, a kutálet se v tom autě po svahu dolů, přelámat si ruce i nohy, pořezat se o sklo a oplech, dokud se kolem mne nerozeklne tma. Jenom ve spáncích mi bude znít rytmus afrického bubínku, který sebou vozíme, nebo naše večerní litanie, naše skřeky a náš šepot. Nikdy nevím, jestli jsme to my, nebo les, nebo vítr. Uspává mě to jako malou holku, nebo mě to drásá jako byč flagelantů. Poddávám se tomu, jsem spíš médium, než má. Nakonec se zaklesnu mezi nějaký kamení, nebo mě rozmáčkne karoserie, nebo mě zalehne voda. Musím to udělat. Musím zakusit ten výsostný pocit síly, který oni znají. Musím jim aspoň z dálky ukázat, že nejsem hypochondrická, že umím vyzrát na svoje svaly a vaječníky, že se umím obejít bez té líbezný a křehký krajiny, o který jsem jim bájila. Vražda je symfonie a sebevražda je kvartet, jak říká Mahler. Nevím, jestli bude večer, nebo ráno, nebo poledne, nebude na tom záležet, ale třeba se mi to nepovede. Třeba mi v tom někdo nebo něco zabrání. Třeba existuje nějaký jiný řešení. Lukáši, Vlasto, Jitko, Stando, Martine, Vojto, nenechávejte mě samotnou. Nevěřte mi, když v noci blouzním. Ještě nejsem tak silná, jak si myslíte, ale chci taková být. Jenom na mě trochu počkejte. Tak to byla Lucie, ale my jsme tuhle sérii ukázek zakončili takovou kramářskou písní, kterou střídavě zaspíváme, já teda nemám hlasivky dneska, a střídavě přeříkáme, tím i končí ta kniha Sebranci. Tak. Vážené obecenstvo, milí diváci a všichni, co jste se tu sešli, dneska vám s Aničkou přespíváme a na svých kolorovaných obrázcích dokážu jednu starou a divnou historii, ale o nic míň kourmontlivou, než jsou ty ostatní, který od nás s Aničkou slýcháte. Byla párta ostrýho, u ničeho se nebáli, sem tam pány skřípli trochu, ale chudí nechali. Toulali se od vsi ke vsi, sem tam někde makali. Stejkali se přitom s Leckým, s každým hnedka smlouvali. Aby nechal pilky jehly, aby ženě valedal. Oni žeprej taky zběhli, ať jde s nima boku zdál. Každej si to lajsnout nemohl, leda někdo bezdětnej, nebo pošuk, nebo lenoch, nebo mužskej záletnej. Měli totiž náboženství, který šlo dost na tělo, pěstovali mnoho ženství, což se tenkrát nesmělo. Jednou spali v starým mlejně, našli vevnitř tajnou sluj. Neměli co dělat stejně, tak tam spolu tfu, tfu, tfu. Aničko, už bys mohla začít obcházet, já už to dorazím. Hlavně poprostámhle tu naondulovanou blondinku, každý halíř dobrý, na dětičky, na šatičky.
Pak si na ně zased chlapík, říkali mu peroutka. Řekl si, že je musí lapit a pak strčit do koutka. Jednoho si vyčík hajzla, dal mu nějakej závdavek. Řekl mu, aby dával majzla, jestli chce mít dobrý flek. Jenže ten kluk, co je zradil, ten je taky miloval. Tak se od nich radši ztratil, protože se o ně bál. Jak se všichni jmenovali, to už píseň neříká. Některý prej byli malí, jiný zase veliký. Z toho plyne naučení, kdo má kuráž, vyhraje. Jestli to tak ale není, tak v tom něco nehraje. Děkujeme, lidičky, příště vám zaspíváme o něčem jiným. Taky bychom vám mohli s Aničkou předvíst nějakou pantomimu, ale to by vás asi nebavilo, že jo? S tím už dneska vystupuje kdekdo, tak s pánem Bohem, my zas půjdem boku zdál. A my jdeme boku zdál. Já se zeptám k tomu úryvku, jako právě můj dotaz vůbec není odborně. Divadelní, tak jsem se styděl, to jsem projevoval. Ale třeba než se ostatní rozhoupají, vrátili jste Halovi ty knihy? Vrátili jste Halovi ty knihy? Co jste si odvezli do Prahy? No, to byly v podstatě materiály, to ještě nebyla ta kniha o Sanko revoluci. Já jenom právě dotazím do toho, jak jste četli ten úryvek. Tady, jak jsem četla já, víš, že jste si odvezli... ...jednoho Eslejka, a jenom jsme hrál, tak já jsem tu knížku tehdy četl. Ano. Jenom jsem něco tak... Ano, vrátili jsme samozřejmě... Taky vrátili. Taky my samozřejmě jsme si nedovolili. Měli jsme ještě půjčenou, co si pamatuju, Astragal od Saracena, takže jo, myslím, mám ještě asi tři knížky, nějaké absurdní divadlo a jednu knížku, kterou měl Havel dvakrát a velmi zajímavou, nám dokonce věnoval, jo, takže tu máme té cena po divadle. No, ptejte se, jsme k dispozici. Teda, když se někdo neptá, já ještě jeden dotaz, jak v té knize našel takové místo, kde uveřejňujete tam toho Jirousa. Ano. Zpráva o hudebním odrození. Ano. Máme napsáno, že pan Hrdlička v roce 72, že jste tam nějak s Jirousem mluvili, že to možná dáte dohromady, ty vaše partie. Ano. Tak jsem se chtěl zeptat na tenhle moment, jako knihovna Václava Havla, Havel Jirous, to k sobě nějak patří. O tomhle jsem nikdy neslyšel, tak se dovolím zeptat nějak blíž. No, já jenom předešlu, že už jsem říkal, že jsme s Jirousem, že jo, byli na té postě, pak jsme se pravidelně stýkali a v době, kdy jsme se teda snažili založit to Bílé divadlo, tak Jirous začal spolupracovat s Plastiky a my jsme původně uvažovali o fúzi obou těch souborů. Ale teď nevím, jestli přesně odpovídám na tu otázku. Ještě jednou? No, je chtěl, že se o tom nikdy nedočet, říkal. No právě, já jsem se to teďka dočet.
Jo. To jste fúzovali, že jde někde v restauraci? No, zkoušeli to tak asi jako vždycky s Jirousem, že jo. No a Jirous nám to poskyt, jo, ten text a tak, jo. Originál toho textu to nevím, to jsme mu buď vrátili, to nevím. Ale tady je určitě otištěný, jak se doslova, jo, tak jak byl. Ale vy asi víte, že Jirous byl trošku nespolehlivý, takže i když se dohodlo něco, tak pak to zase neplatilo, bylo to. Takže asi i z těchto důvodů by ta fúze možná nebyla. No a kromě toho, to asi víte, že na začátku plastikové byly trošku maoisti, že jo, potom trošku takový ty radikální katolíci a tak, a my jsme spíš ten program měli neideologické. Jo. No a samozřejmě plastici byli živelní, bezprostřední, když to u nás byla disciplína, to byly ty rozdíly. No ale tu živelnost jsme taky vlastně měli, ale snažili jsme se ji nějak ukočírovat v rámci nějaký koncepce, na který jsme se dohodli. Právě myslím, že ta živelnost by nás bývala spojovala, ty party, no? Když jsme byli vlastně bez dozoru, bez toho dramaturga, režiséra, když jsme se potulovali, my, řadoví herci, po Praze, tak v podstatě jsme mohli být bráni velmi podobně jako jiní výdržníci nebo pozdější underground nebo. Já se to ještě zmíním, my jsme ještě byli v kontaktu s Majou Vlapsou, pro kterého jsme napsali několik textů na jeho objednávku. On nám dal prostě ty motivy a ty témata a byl si velmi spokojený. Myslím, že to měl pro tu kapelu, vy to budete vidět, Piction, jo? Je to tak, no. Ale potom nějak brzy už potom zemřel. To bylo nebo těsně po tom turné, on něco jak si začal k tomu skládat, ale pak měli to turné po Americe a jo, vlastně položila ta nemoc, jako myslím, že i byl vyčerpaný po té dlouhé cestě, takže teda už vlastně jsme se na něčem nedohodli a pak se teda těch textů, části z nich chopil Bob Friedl a něco z toho dělal buklet. Že se vládne všeobecný stup, tak se můžeme hloučkovat u toho vína. Jo, asi. A jestli ještě někdo máte něco, tak samozřejmě... Nebo kdybyste chtěli podepsat knížku, rádi, jo? Jasně. Tak. Budeme se radši houčkovat, jak jste...